Miloslav Švandrlík Ctižádost Míra ctižádosti bývá různá. Někdo baží pomoci a bohatství, jiný se spokojí s tím, když utáhne v zubech za sebou autobus. Po případě prahne potom stát se šampionem v pojídání švestkových knedlíků. Pavel Halikuk se zase zhlédl v umění slavného amerického eskamotéra, kterého viděl v televizi. Nechal se svazovat provazy, řetězy a dovolil, aby mu zkušení policajti nasadili náramky. Pak se pustil do osvobozování a během několika minut byl ze všeho venku. Celý svět žasnul a Pavel Halikuk získal veliký životní vzor. Rozhodl se, že právě tímto směrem povede jeho životní dráha. Dokáže to, co slavný američan, a časem to ještě vylepší. Začne s tím hned a bude pravidelně trénovat. Nyní je na čase zmínit se o mladším Pavlově bratrovi Petrovi. Ten plně sdílel Pavlovi ideály, aniž toužil sám vyniknout a ohromit svět. Chtěl bratrovi pomáhat a po případě působit jako jeho asistent. To Pavel plně akceptoval, takže záji vznikla nerozlučná dvojice s velkými cíly. Nastaly dny plné usilovné dřiny. Bratři si sehnali vše potřebné. Provazy, řetězy i rozličná pouta. Úlohy si rozdělili tak, jak se dalo očekávat. Petr Pavla spoutával a ten se zase osvobozoval. Jeho talent byl v tomto směru nesporný. Zdálo se, že Petr poněkud zaostává a Pavel se trochu zlobil. Obával se, že trénink není dostatečně tvrdý a hodnotný. Ze všech pout hravě vyklouzl a to bylo napováženo. Petr nemá dost fantazie a snad i šikovnosti, nebo snad má k bratrovi zbytečné ohledy. Petr to se vší rozhodností popíral. Nicméně se rozhodl věnovat se této prapodivné práci s veškerým úsilím a nasazením. Vymýšlel nové triky a snažil se Pavla co nejvíce potrápit. Posléze tomu úplně propadl. Cesta ke slávě se zdála být otevřená a bratři se chystali k velké veřejné produkci. Ještě si potřebujeme trochu potrénovat, řekl Pavel. A zejména ty se musíš ještě vylepšit. Pořád to mám příliš snadné. A já se chci stále zdokonalovat. Dej si opravdu záležet. Petr to slíbil a zároveň navrhl malé soustředění na chalupě. Stráví tam spolu několik dní a vylepší všechno, co se ještě vylepšit dá. Nikdo je při práci nebude rušit už proto, že nikomu neprozradí místo pobytu. Nemůže být pochyb o tom, že to přinese žádoucí výsledek. Výborně, souhlasil Pavel. Tady nám do práce kde kdo mluví a rozptiluje nás. Teď opravdu potřebujeme naprosté soustředění. Poznáme, čeho jsme schopni a kde jsou hranice našich možností. Petr přijal pochvalu s úsměvem, a vydal se pro dobrý mok do hospody. Nebyla daleko, stačilo se jít ze stráně a pak překročit okresní silnici. Právě to byl ale problém. Petr měl stále plnou hlavu příprav velkého čísla a svět kolem sebe sotva vnímal. Tak se stalo, že vstoupil do vozovky, aniž se pořádně rozhlédl. Nevnímal přijíždějící auto, které se řítilo kupředu jako závodník. Zůstal ležet na silnici a už mu nebylo pomoci. V té době už Pavel v chalupě silně znervóznil. Boj s pouty se mu nedařilo vyhrát. Řetězí se mu zařezávaly do kůže a žádný pohyb to nezměnil. Tenhle trik se teda bráchovi povedl, uznával již značně zúondaný Pavel. Za chvíli tu bude a já se tu válím jako nějaký balík. Co by asi na mém místě udělal ten geniální Američan? Tato otázka nemohla být zodpovězena. Američan byl kdesi v Kalifornii a Petra odváželi do Márnice. O Pavlovi nikdo nevěděl. Ten se marně pokoušel splnit těžký úkol. Nezdařilo se mu to. Úplně vyčerpán omdlel a zůstal ležet na podlaze. Hodně dlouho. Plné tři neděle. Do televize se přesto dostal, ale žádná mimořádná sláva z toho nebyla.